části Mladé Boleslavi. I tím, dá se říct, překvapil slávistický realizační tým, který samozřejmě nemá v jeho případě zatím tolik dat, ale jeho čísla proti Mladé Boleslavi byla údajně lepší. Teď ale pozor na chybu, kterou udělal Vidík! A je to první gol zápasu, který dávají slávisté. Pátá minuta utkání a Jurečka ve svém prvním derby kariéry dává gol! První vteřiny byly nervózní na obou stranách, ale zatímco Sparta svůj velmi zajímavý nástup do pokutového území nedokázala zúžitkovat, tak Slavia trestá první velkou hrubku. A to tak, že šílenou. Tohle byl námaz od Vitíka. Jurečka ani nemusel jít do žádného tlaku. Do žádného souboje, počkal si na balón, počkal si na nabídku a dává první branku. Budete pravděpodobně vědět, že... Slavia se perfektně dokázala vrátit a zase udržela míč pro své barvy a už přichází center. A odražený míč Rána, kterou nemá Kovář. Je to gól 2-0. Tenhle tlak zdvojnásobuje slavistický náskok. Trefuje se hromada, muž, o kterého se, neříkám, že nečekalo, že bude hrát v posledních zápasech a hraje pravidelně. Teď pro něj čtvrtý základ v řadě. Počkal si na odražený míč a trefil skvěle. Základem ale bylo to, jak slávisté okamžitě napadali. V momentě, kdy přišli o míč, nedovolili se Spartě dostat z prvních 20 metrů. Byla to velmi dobrá pasáž hned od toho autového vázování. Několik míčů do pokutového území, pak to prolétne kolem dvojice obránců, ale hromada to trefil velmi dobře. Kovář dost možná neviděl. Uviděl balon až na poslední chvíli a pak už bylo pozdě. Hromada dává svůj teprve pátý ligový gól v 99. vystoupení. Pěti lidech kolem penalty slávisté rozeběhnou standardku. Už odskočil Masopust, jde na první tyč a právě tam jde balón. Gól! Dotlačeno, ale teď je otázka, jaký bude verdikt. Verdikt je útočný faul, který viděl rozhodčí Zelenka, protože Kovář podle všeho, ale rádi se s vámi podíváme na opakovaný záběr, už měl balon pod kontrolou, to znamená, že ho lapil a pak do něj vrazil Petr Olajnka. Ano. Ale opět můžeme zmínit to, jak slavisté věděli, kterak to zahrát. To byl od Juráska štiplavý míč a přesně jak Masopust, tak Olejnka, tak všichni další věděli, že to půjde na první tyč. Byli tam ve čtyřech. Rozehráno do dobrého prostoru. Centrovat z druhé strany může Oskar a činí tak. Hlavičková Pavelka, ještě Jurásek, střílený centr, který stečoval nepřesně Jurečka. Další výborná pasáž, tři centry během 15 vteřin. Oskar nic nevymýšlel, okamžitě do ohně. Ale Slavia dnes hrozí také po rohových kopech, což bude platit i dál. Pro tenhle míč si musí dojít Kovář a neměl to vůbec jednoduché. Ještě je tam šance na dorážku. Gól! 3-0. Střelcem Lukáš Masopust a ještě před vypršením první půl hodiny utkání Kovář loví po třetí. Obrovský rozdíl dál v důrazu, v soubojích a také při hře, při rozhodnosti v šestnáctkách. Center sražen. Kovář před sebe na malé vápno, to nebylo ideální řešení. Pravda, kdo stál v bráně ví, že jakmile míč padá z velké výšky, není to žádná legrace. Ale hrajete za břevno, hrajete na roh
ale byly tam další věci. Byl tam prohraný souboj Martina Vytíka. To je tenhle moment a podívejte se, kolik prostoru měl Masopust na to, aby si připravil míč. Balón uveden zpět do hry. No ale teď chyba, kterou může strestat Kuchta náběhem. A střela podle všeho políbila tyčku. A nebo zákrok brankáře Koláře. Asi první chyba, kterou udělal Ousou v zápase při souboji s Kuchtou. Kuchta už z ostrého úhlu střílel ještě teč Ousova a pozorný Ondřej. Jestli si tam Brian Priske psal v první půli kaňky a chyby. Tak nestačily stránky. A možná není všem dnu konec, protože je tady další vybojovaný centr gól! 4-0. Rána kapitána Petra Olejnka. Už tak hrůzný první poločas je pro Spartu ještě horší a i vždy distingovaný Brian Priske už potřeboval upustit páru a dát najevo svoji frustraci. Petr Olejnka dává gól na 4-0 a trefuje se proti Spartě v derby poprvé, ale Sparta si to spískala sama. Zpětná přihrávka Kuchty do nebezpečného prostoru. Heyer prohrál souboj s Jurečkou a Olejnka se postaral o zbytek. Popsáno přesně běh událostí, ale všechno začalo autem Sparty. Ve 48. minutě máte aut u praporku a dostanete gól. A tak prohráváte 0-4. Slavia odehrála precizních 45 minut. Ale ještě než se rozehraje, VAR na to mrkne a už mrknul. Byla to jenom víceméně formální kontrola. A teď už slavistický rohový kop. No, znovu příležitost. Masopust byl ve vzduchu nebezpečný. A opět velmi dobře zahraný roh. Masopust si podstoupil. V souboji přehrál Haraslína, mohl lavičkovat.